Zdar lidi, já jsem Aleš a je ráno, takže mě není do zpěvu. Každopádně, vítejte u dnešního videa, protože v dnešním videu si ukážeme jídla, který jím teďka ještě na konci tohohle mimosezónního období, protože jste si to opět někdo v komentářích psal, že to chcete vidět, jak ty jídla vypadají a co do sebe za ten den dostanu, takže jdeme na to, snad to přežiju. Začneme samozřejmě snídaně. Hned po intro. Teď! Bod číslo 1, 3 mulťáky, teda 3 omega, 1 mulťák a 1 chrom. Krásně, ještě to teda pak zapiju, a to už prostě nezvládnu. Krok číslo 2 je voda s citronem a s čajem matcha. Takže to si dělám každý ráno, takovýhle pořádný triák, protože věřím všem těm vitaminkům v čaji. Teda chtěl jsem říct citronu, hrozně mě to jde dneska. A taky věřím antioxidantů a prostě zdravým účinkům čaje matcha. A chutná mě to. Jestli je to zvládnu ještě dneska. A jdeme na první jídlo dne, což je snídaně. Takhle to nějak vypadá. To bychom teda měli tuhle tu snídaňu. Možná si dneska všimnete malinkýho rozdílu, což bude 5 místo 6 jídel, jestli jste už viděli nějaký moje předchozí video. S plnou pusou se dá dobře mluvit. Protože poslední 2-3 týdny zkouším prostě tenhle ten rozdíl, jestli to nebude znát s ohledem na nějaký lepší trávení. Protože jsem trošku prťkal okolo tréninku, mě to sralo, protože mám větší porce, tak mi tělo to maximálně asi nestíhalo nějak střebávat, takže to mě hnilo. Takže zkouším tuhle tu věc, uvidíme, jestli se povede, jestli se to vyplatí, teda spíš docela mě to šlo, takže 5 jídel v mimosezónním období je pro mě docela dobrá věc. Takže dneska tady tohle jídlo, co teďka jste viděli, tu snídaní, to bylo 115 gramů ovesných vloček, 125 gramů bílého jogurtu. Takováhle blitka to pak je. A je tam ještě 25 gramů proteinu, používáčka izolát. Je tam 5 gramů BCAček, protože chutná je dobře. Docela hodně to osladí. Asi 2 gramy z kořice a 120-125 gramů vody na tuhle porci jsem dal. K tomu mám tady 200 gramů rajčat, který jsem si trošičku posolil, takže první dávka pravidelného příjmu soli a trošičku pepře, trošku vlákniny, ať to začneme trošičku pročišťovat, vstřebávat a rozpohybujeme metabolismus prvníma jídlema a začneme růst. Yeah. A je to ve mně. Ještě k tomuhle jídlu teda dodám, že je to rychlý, lehce připravitelný jídlo, který je kvalitní, protože protein je prostě podle mě kvalitní jídlo. Vločky jsou určitě kvalitní jídlo, v obrovské zdroj vlákniny, pomalu vstřebatelný, takže vás to zasytí. No a zelenina je taky super, protože je to zdroj vitaminu, minerálu a opět další vlákniny. Moje tělo potřebuje vlákninu. Některý lidi nemůžou mít tuhle variantu po ránu, protože potřebují mít tuky a bílkoviny. Naštěstí já si můžu vybírat, mně to je celkem jedno. Takže bohu dík za to. A jdeme si připravit další jídlo, což budou brambory, pořádný steak a rajčata. Jdu to připravit a hned vám vysvětlím proč, co a jak a tak dál. Thank you.
A tohle by bylo teda jídlo číslo 2 a 3. Postupně jste viděli, jak si tam dávám brambory, který jsem si dělal v troubě od Verči, parádní dárek, potěšila mě jak svině, nejdřív jsem se bál, ale perfektní. Takže jsem si udělal 600 gramů, což bude děleno dvěma, protože toho dělám si tyhle ty dvě jídla jakoby najednou. Jídlo 2 i jídlo 3 je úplně stejný, takže na jednom talíři děleno dvěma, prostě s ním půlku a půlku. Mám teda ke každému jídlu 300 a 300 brambor z trouby. Brambory miluju, je to jedna z nejkvalitnějších potravin jako zdroj sacharidů podle mě, protože obsahuje komplexní sacharidy, obsahuje hodně vlákniny, což znamená, že mě to hodně zasytí a prostě i můj mozek je tak nastavený, že tomu věří, že ty brambory jsou prostě úplně perfektní. Takže se snažím čerpat jakoby, nebo používat je co nejvíce. K tomu jsem si dal ogrilovat nebo otroubovat trošičku zeleniny, ty rajčata mě takhle hrozně chutnají, sůl, pepř, to nakrájal jsem si k tomu normální okurku, hadovku. Kterou jsem si nakrájal přesně jak jste viděli. Opět sůl, pepř, no a viděli jste steak, který dohromady měl 400 gramů, děleno dvěma. Opět teda 200 a 200 gramů, to je zdroj tuků, kvalitních bílkovin. Dal jsem si tam zase opět sůl a pepř, nic víc. Takže 300 gramů brambor, 200 gramů hovězího, 250 gramů zeleniny. To bude jídlo číslo 2 a zároveň předtréninkové jídlo číslo 3, který bude 2,5 hodiny před tréninkem, protože tam mám tuky, je to trošičku větší jídlo, tak prostě si to dávám takhle malinko víc před tím tréninkem, abych to celý vstřebal, abych to celý zpracoval. Klientům většinou doporučuji bezsacharidové jídlo, protože jim to většinou dávám jakoby hodinu a půl až 2 hodiny před tréninkem, ale protože tohle je 2,5 hodiny, mě to malinko víc vyhovuje, takže to testuju a musím dodat teda, že cítím se potom dobře, větší porce takové jídlo, protože jsem někde na těch 3400 kaloriích za den, vstřebávám dobře, neprdím, cítím se parádně, takže takhle mě to určitě vyhovuje. Podle mě jedno z nejlepších jídel a taky mě nejvíc chutná, jak jste i viděli, myslím, že vypadá taky docela dobře. Nezbývá, než se do toho pustit. Oh yeah. A je to tady. Nastal čas. Nastal čas na pre-workout. 45 minut do tréninku je 15:45, takže jdeme na to. Mám tady BCAčka, který vám ale neukážu, protože jsou zatím v testovací fázi. Brzo už ale budou. 8 gramů. Uděláme si tady malou soutěž, protože vám nechci zatím prozradit, jak bude vypadat obal. Takhle vypadá obal na Rise and Shine. Řekněme, že má nádech do modra. Doufám, že nejsem barvoslepej. Takže kdo z vás uhádne, jaký nádech bude mít Pixel BCAček a napíše to do komentářů, tak vyhraje můj like. OK, Rise and Shine. 15 gramů. Nepřekračujte doporučenou denní dávku, děti. Čo přesně? A je to. Jdem to do sebe poslat. Jdem to do sebe poslat. Čeče. Lahoda. A jsme doma z tréninku, dávali jsme vršek těla, hrozně nabombenej, je teda asi 5:45 a jdeme tam dát potréninkový drink, což bude voda, protein izolát a kreatin, nic víc, nic složitýho, nic hroznýho. Proteinu bude 25 gramů a kreatinu 5 gramů. A jdeme zase na to. A už to roste. Pokud to nevyvrátím ze sebe. Zpátky na zem. To by bylo, no a teďka si dáme maso kuřecí, které už mám udělaný, dám si vařit těstoviny a cirka ve 6:45, v 7 hned potom, co vylezu ze sauny, vylezu z vany, se do toho pustím.
sér nikdo neviděl, jo? Ten sér nikdo neviděl. A takhle teda vypadá potréninkový jídlo. Tak jste to viděli, dámy a pánové, to bylo teda spíš je, ještě jsem to nesnět, 130 gramů semolinových těstovin za syrová, takže krát dvě, cirka 300 gramů. Dal jsem tam nenápadně mimo záznamy asi 10 gramů strouhaného sejra a mám tady 200 gramů kuřecích prsou, všechno posolený, kuřecí prsa mají gyros koření jsou nakrájený na malý kousky, mě to takhle líp chutná, takže to by bylo takhle, 200 kuřecích syrových prsou, 130 gramů semolinových těstovin a trošička sejra. Jdeme na to, pořádný gainy v okolo 670 kalorií, mimochodem jako všechny předchozí jídla. I ta snídaně, i jídlo 1, i jídlo 2 před tréninkem, i tohle z toho všechno cirka 675 kalorií. A důvod, proč volím tyhle ty potraviny, protože mě přijdou do mýho těla prostě pěkně rychle vstřebatelný, což chcete určitě po posilce. Žádný tuky tam téměř nejsou, kromě asi 2 gramů v tom sejru, takže to rychle vstřebám a rychle započnu gainovat růst, protože ty bicepsy si zaslouží samozřejmě pořádnou dávku, že jo, energie. Tak a je 22.00.00.00, poslední jídlo dne, kotič 150 gramů a 50 gramů cashew oříšku nebo podobného arašidového másla, něco z toho vždycky si takhle vyberu, pochutnám si. Sorry za můj super speciální účes z vany. Tímhletím jídlem teda doplňuju bílkoviny plus tuky. Bez sacharidů to doporučuji i všem klientům, aby na noc se nejedli moc sachary, takže tohle to stačí. To bychom teda měli všechny jídla, co do sebe dostanu za celý den. Je to odhadem asi 240 gramů bílkovin, dohromady s těma i nekvalitníma. Myslím si, že okolo 185-190 kvalitních, okolo 350 gramů sacharidů, 105-110 gramů tuku a dohromady je to asi cirka 3400 kalorií. Rozloženo teda do 5 jídel, plus před i potréninková suplementace. Za celý den jsem vypil okolo 5 až 6 litrů, přisolil okolo 10-12 gramů soli, trošku pepře a nějakých takovýhle těch hovadinek. No a takhle to vlastně vypadalo celou sezónu, druhou polovinu, první jsem byl někde na 3500 kaloriích, pak jsem ubíral 3300, prostě podle výsledků to vždycky malinko upravuju. To je teda poslední den mý off-season, takže takovýhle potraviny jsem volil, snažil jsem se volit kvalitní, snažil jsem se trochu střídat, abych se to nezbláznil, aby mě to chutnalo, no a chutnalo mě to. Kalorie jsem držel na úzdě, abych nepřibral zbytečně moc špeků a dopadlo to docela dobře, že za 12 týdnů podobného jezení, makání a tak dále jsem přibral asi 5 kilo, samozřejmě z toho řekněme 4 minimálně byly tuk, voda, glykogen a takový nějaký, no, takže teďka to budeme schazovat, takže uvidíme, jak to půjde, lehce budu ubírat kalorie, nebude se měnit nic drastického, jenom trošku skodím sacharidy, občas trochu tuky a podobně a uvidíme, jak to půjde. A to by bylo asi všechno k tomuhle žraní pro dnešek, takže doufám, že se vám video líbilo, že vám to něco přineslo, třeba nějaký nápady, trošičku otevřelo oči, že byste měli jíst i v dietě, i v nabíračce, jenom dělat jednoduchý malinký změny. Nepřeháně to s žádnýma hladovkama ani žádnýma prasáckýma nabíračkama, akorát si zbytečně rozhazujete hormony, přitěžujete si moc velkým dietám potom nutným, protože prostě budete špekatý a podobně a určitě to ani není zdravý moc pro tělo, takže je lepší držet se okolo středu a jenom lehonce nahoru, lehonce dolů. Pokud se ti video líbilo, pošli tam like, klidně video sdílej, nezapomeň kliknout na odběr, protože každý den minimálně jedno video. Pokud jste potřebovali poradí s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem na tyhle ty adrese, můžeme vymyslet něco přímo pro vás. Jídle jaký plus minus, samozřejmě tam mnohem víc variant, volím v jídelníčku, u svých klientů jste mohli dneska vidět, je to podobný, akorát těch variant tam je ještě se 10x víc vždycky, aby měl člověk na výběr, aby mohl volit víc tukových variant, pokud nechce tolik sacharidů jako já a tak dále a tak dále. Podle toho potom to upravujeme podle výsledku a měníme porce. Nezapomeňte se podívat do popisového pole, najde tam odkazy na Rise and Shine, na Fitness.dk, na můj Facebook, na můj Instagram, na Luxu, na Verču, tyhle ty hadry, další hadry, brzo už snad BCAčka, abyste se pořád neptali, já nevím, kdy to bude, řekněme do konce ledna nebo začátkem února, doufejme, neslibuju nic, prostě nevím, plus minus, tak počítejte, mějte se hezky, dělejte co vás baví, cvičte jako superhuman a začněte pomalu držet bicáky, příprava na mistrovství Čech a České republiky začíná, čau.
Zdar lidi, já jsem Aleš Lamka. Točím videa, abych vám vysvětlil, poradil a řekl, jak správně cvičit, jak správně jíst a jak nestrácet čas a peníze blbinama. Proč jsem se k tomu dostal? Proč vlastně byste si měli chtít nechat pomoc ode mě? Taky jsem byl přesně tam, kde seš ty. Byl jsem na začátku a věřil jsem, že ty buchty tam vyskáčou jedna vedle druhý a všechno bude krásný. Můžete být lepší, než jste doteď.